Já vám přeju krásný den. Přeju vám krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma, jak se cítit skvěle. Já bych hned na začátek chtěla říct takové tři informace, které se týkají tady projektu Detoxikuj život a toho, co je nového nebo co se děje. A hned poté bych přišla k tomuto tématu, protože to je téma, o které jste si často psali a které jsem tady na stránce Detoxikuj život avizovala. První věc, o které bych chtěla mluvit, je, že knížka Luna z Luna, jak jsem říkala již několikrát na Instagramu i tady na Facebooku, je v tisku. 21. listopadu z tiskárny jede do mého externího skladu a dále do skladu distributora Kosmas, který dále bude distribuovat do všech prodejen v Čechách a do některých na Slovensku. To znamená, pokud si knížku Luna z Luna 2 nebo jakoukoliv jinou objednáte na mém webu, tak zhruba od 22. listopadu budeme knížky balit a připravovat k odeslání a první týden v prosinci je budete mít doma, tak jak bylo slíbeno a tak jak bylo avizováno. Pokud budete chtít čekat na obchod, tak čekejte, že od prvního týdne v prosinci by se knížka Luna z Luna 2 měla objevovat v obchodech. To je první informace pro začátek, ta druhá se týká živý akce. 24.11. budu přednášet, budu mít takový diskuzní maraton s vámi, s publikem a bude to ve Veselici. A 27. listopadu, jestli se nemýlím, je to uvedeno na webu, budu s Járou Duškem ve Friedlandu nad Ostravicí. Takže to jsou teď dvě nejbližší živé akce. A třetí věc, na kterou se ptáte, je klub Detoxikuj život. Tam je pořád možný vstup. Před pár dny k němu vznikla speciální uzavřená facebooková skupina, která je pouze a jenom pro členy klubu Detoxikuj život a kde já budu primárně odpovídat na dotazy pouze a jenom já a osobně. To znamená, pokud jste v klubu, tak znovu dávám informaci, že skupina již vznikla, má název klub Detoxikuj život. Pokud v klubu nejste, můžete tam vstoupit přes můj web. Tak, to jsou tři informace na začátek, které jsem vám chtěla připomenout. A vrhla bych se na to dnešní téma, které z mého pohledu je důležité pro každého, kdo se zkrátka necítí dobře. A teď nemyslím jenom teď aktuálně proto, že je podzim a že je třeba mlha a že je sychravo, což každý nemá rád, i když já osobně to miluju a tím se možná trochu vymykám. Napište mi schválně do komentářů, jestli se teď díváte, jestli máte rádi sychravo, mlhavo a podzim. Mě to docela zajímá, protože v mém okolí každý preferuje léto. Takže kdo má rád podzim, napište mi do komentáře, ať vím, že v tom nejsem sama. Každopádně dnešní vysílání není jenom pro ty z vás, kteří nemáte rádi podzim, ale je pro každýho, kdo má pocit, že se mu v životě nedaří, že zkrátka není šťastný, že na něj padají různé nálady, které ve svém životě nechce, že i když něco se mu daří, tak ale zase něco ne a právě proto je nešťastný a tak dále. Prostě, pokud vnímáte pocity nespokojenosti, pokud vnímáte, že vaše nálada kolísá, pokud vnímáte, že zkrátka nejste na té vlně, že byste byli šťastní, spokojení a radostní, alespoň ve většině vašeho času, tak jste tady správně. A pokud jste radostní a šťastní ve většině vašeho času, tak jste tu správně taky, pokud tady chcete být s námi. Takže já vás ještě jednou vítám u dnešního živého vysílání. Omlouvám se za zpoždění a pevně věřím, že mi to odpustíte. A pro ty, kteří nemůžou se právě teď dívat, třeba si na to vyhradili čas před hodinou a teď už to zkrátka nejde, nebo musí být v práci, nebo musí odjet do práce, tak vás ubezpečuju, že záznam zůstane tady na facebookové stránce Detoxikuj život a později se objeví i na mém kanálu YouTube. Tak, to téma, které jsem si teda pro dnešek vybrala, de facto pramenilo z vašich mailů, z vašich dotazů a je pro mě poměrně důležité, protože každý, kdo nějakým způsobem vstupuje na cestu osobního rozvoje, každý, kdo vlastně chce ve svém životě něco změnit, každý, kdo se začne snažit
po této v uvozovkách sladkotrnité cestě jít, tak většinou začne z bodu, kdy není spokojený. Kdy zkrátka jako je pro něj ta situace, kterou žije, nebo ten život, který žije, ty každodenní problémy, už je to natolik neúnosný a je toho natolik hodně, že ten člověk zkrátka je puzen ke změně a vnímá, že chce ve svém životě něco jinak. A pak ten člověk většinou neví úplně jak, tak jsme začínali určitě každý, kdo neměl nějakého svého mentora anebo úžasného dědu. To je pro ty z vás, kteří znáte můj příběh. A pak jakoby ten člověk tápe, stojí a přemýšlí, kterou tou cestou se vydat a čte různé knížky a jezdí na různé semináře a na přednášky a zpytuje svoje svědomí a píše si deníky. A tak nějak ten člověk si postupně hledá tu svoji cestičku. A to je v pořádku, protože pouze ta obrovská různorodost těch možností nám dává možnost najít si pro nás to, co nám vyhovuje, to, co nás posouvá, to, co nás inspiruje a to, co nás baví. Někoho extrémně na té jeho cestě baví pravdivé příběhy, reálné příběhy lidí, kteří zkrátka byli opravdu na dně a dokázali se z toho dna odrazit a vidíte na tom jejich životě ten progres. Někoho naopak baví, když mu přijde do cesty člověk, který vypadá, jako by nikdy problémy neměl. Jo? Někoho naopak baví, když si může zkoušet všecko sám a nerad se někdo vůbec, jakoby, nechci říct porovnává, to slovo nemám ráda, ale nerad se, zkrátka nerad kopíruje jakoby tu něčí zkušenost. Každý z nás potřebuje k tomu, jak já říkám, nakopnutí něco tak trochu jiného. A je to dobře, protože každý z nás vlastně tím způsobem, ať už to ví na začátku nebo neví, si vytváří tu vlastní specifickou cestu, která pokud se mu daří a která se mu vede, tak může inspirovat spoustu lidí kolem něj. A to je přidaná hodnota té změny v tom životě. Problém je, když zůstáváte jakoby na místě, je jedno, jestli pořád nebo po určitou dobu, nebo se zadrhnete v určité etapě, ale zkrátka najednou máte pocit, že stagnujete, že jakoby kolem vás to všechno jako bublá, jo? Že vyvěrá jenom to špatný a že zkrátka ve vašem životě není nic moc dobrý a cítíte se blbě. Máte pocit, že se snažíte a do vašeho života proudí zkušenosti, které tam jako nechcete mít. A pokud tato situace trvá dlouho, pokud na ní zaměříte pozornost a pokud vlastně se to děje každý den, i kdyby po malinkých částech, tak jak se to pořád děje a děje a děje, tak vás to začne samozřejmě víc a víc a víc otravovat a je to pro vás neúnosnější a neúnosnější a vy se začnete, aniž byste to viděli nebo věděli, zavírat do takové průhledné bubliny, která jakoby uvnitř má pouze ty neprospěšnosti a to, co je kolem, tak nějak jako trochu nevidíte. A já bych vás dneska z té bubliny chtěla vytáhnout a omlouvám se, jestli budu působit, že jsem trošku jako tvrdší nebo přísnější, ale on opravdu je třeba začít chápat tu situaci a chápat, jak to je. A pozor, teď nemyslím vaši dílčí situaci, to znamená, že jste po rozchodu, že jste onemocnili, že se necítíte dobře, že vám někdo ublížil, že nemáte peníze. Milion lidí na světě má každý nějaký svůj příběh, kde se mu něco daří a nedaří. Ten rozdíl mezi těmi lidmi, kteří se z toho dostanou a mezi těmi lidmi, kteří se v tom neustále babrají a propadají se níž a níž je ten, jak se na tu situaci podívají. Žádný jiný rozdíl není. Pokud si myslíte, že to není pravda, že někdo má všechno a někdo nemá nic, není to tak. Člověk, který může odmala vyrůstat v přepichu a v penězích a zdá se nám, že to je všechno ideální, tak může mít nepříjemné pocity ve vlastní rodině, může být nemožný pro navázání normálního vztahu, může mít zdravotní problém, může mít cokoliv, co vy nevidíte nebo nechcete vidět, protože vy zrovna máte problém s něčím, co on má. A my to takhle většinou i děláme, že si myslíme, že zkrátka jsou ti vyvolení a pak ti nevyvolení. Není to tak. Jo? Všichni,
ať jste na jakýkoliv té startovní čáře, můžete začít s tou změnou a můžete svůj život povýšit až k setrvalému štěstí a spokojenosti. Je to na vás. Já se vám budu dneska snažit říct, jak na to, v takových 4 bodech, které pokud budete aplikovat a pokud vytrváte, vám už za 2, za 3, za 4 týdny budou přinášet ovoce. Netvrdím, že to je jednoduchý, netvrdím vůbec, že to je jednoduchý, pokud teď stojíte úplně na začátku a třeba je pro vás tohle video moje první, ale lze to. Takže místo toho, aby jsme nadále věnovali energii tomu, co nám prostě dobře nedělá a co se tím pádem doteď neosvědčilo, pojďme to otočit a pojďme věnovat energii něčemu, co má opravdu smysl. První bod, který je důležitý, pokud se cítíte opravdu na prd, je, že se musíte zamyslet nad tím, jestli sčítáte správně. A ne, teď nemám na mysli, jestli umíte sčítat peníze, nebo jestli umíte sčítat 1+1. Teď mám na mysli, jestli opravdu umíte ve vašem životě sčítat správně okolnosti, které se vám dějí. Víte, mně chodí od vás maily a spousta těch mailů začíná zvláštně. Například, ahoj Baru, mám krásný vztah, všechno v něm klape, mám krásné 2 zdravé děti, ale nemůžu se cítit šťastně, protože prostě nemůžu najít práci, která by mě bavila a fakt mě to jako tíží. Krom toho bych chtěla něco taky přinést do rodinného rozpočtu. Nebo mail typu, já studuju vysokou školu a mám 2 brigády, takže se krásně uživím, s rodičema vycházím, ale bohužel se cítím bídně, protože nemám partnera, už 3 roky ho nemůžu najít. A zkrátka na mě padají deprese, hlavně před Vánoci nebo když mám narozeniny, když bych chtěla být s někým, kdo mě má rád. A takových příběhů, takových mailů, kdy vy vlastně v první větě tak nějak mlhavě přejdete něco, co je pro někoho to gro, co chce získat, mám stovky. Víte, my všichni něco máme a něco nemáme pro tuto chvíli. Někdo máte skvělý vztah s rodiči a někdo ho má na prd a někdo už je vůbec nemá. Někdo máte spoustu peněz, někdo nemáte žádný, teď zrovna, nebo máte dluhy. Ale ten, kdo má spoustu peněz, mohl mít taky dluhy, anebo už nemáte rodiče, anebo nemá partnera, anebo má kolem sebe jen lidi, kteří mu je závidí. Někdo teď jste nemocný a až teď vlastně pociťujete, že když jste byli zdraví, tak jste tomu nevěnovali pozornost a teď, když jste nemocní, tak teprve zkoumáte, jak pracovat s tou myslí, aby se ten stav změnil, ale už nevnímáte, že máte zdraví děti, že máte třeba dostatek hmotných prostředků, že máte možnost cestovat, nebo že vás mají rádi přátelé, kteří vás podporují. Víte, každý z nás, než nastoupí na tu cestu toho vědomého tvoření, tak má v sobě většinou opravdu, to mluvím z vlastní zkušenosti, primárně zakódováno to, že když se nám něco začne dít, co je pro nás špatný, to znamená, cítíme se blbě, jsme opuštění, nemáme práci, nemáme peníze, nemůžeme se zbavit závislosti, nemůžeme otěhotnět, nemůžeme najít teda novýho partnera, tak dále a tak dále, jo. Tak se cítíme jakoby blbě a přesně v tuto chvíli my nejsme schopni vidět to, co ale máme. A já vždycky říkám, to je začátek toho, že tvoříte znova tady ten stav té skleslosti, frustrace, náběhu na deprese a permanentního stresu. Jo? Prosím, ať se vám teď děje v životě cokoliv, vezměte si papír, buďte k sobě féroví, a napište si na levou stranu to špatné, co se vám děje. A na pravou stranu to všechno, co máte ve svém životě a s čím jste spokojeni. A napište si tam upřímně všechno. To znamená, za co můžete být vděční a co můžete ocenit na svém životě. A sundejte klapky z očí a buďte féroví. Protože mít zdraví rodiče není samozřejmost. Co by za to spousta lidí dala? Mít zpátky svoje rodiče. Mít i jednoho rodiče není samozřejmost. Někdo nemá nikoho. Mít fajn sourozence není samozřejmost. Mít dobrou práci taky není samozřejmost.
mít nějaký peníze, být zdravý, mít možnost čerpat nějaký poznatky, inspirovat se a pracovat na sobě. Nic z toho není samozřejmost pro většinu lidí. Ve chvíli, kdy si tohle uvědomíte, nasměrujete svou pozornost na to, co ve vašem životě ocenit jde hned teď, a věřte mi, že každý z vás něco takového má, tak se začnou dít zázraky. Protože pokud změníte kritéria výběru věcí, které teda mají ovlivňovat vaši náladu, tak uděláte pro sebe neskutečnou věc. Přestaňte se zaměřovat a řešit to, z čeho vám je blbě, lidově řečeno. A začněte se zaměřovat zcela vědomně na to, co ve vašem životě funguje a co vám dělá dobře. Každý tam něco takového máte. Nemůžete mávnout rukou nad tím, že máte sice partnera a děti, ale nemůžete najít práci. Nebo naopak, že nemáte partnera, tak to úplně pohltilo váš život, ale to, že máte zdraví rodiče a vy jste zdraví a že dokážete sami sebe uživit, to není samozřejmost. To je něco, za co se máte ocenit. Pouze pokud vy dokážete ocenit to, co teď máte, a myslím plnohodnotně, soustředit se na to, aby to dokázalo vaši náladu pozvednout do jiné energie, tak teprve v tomto nastavení máte možnost změnit to, co vás štve. Pokud to nepochopíte a budete vaši pozornost neustále držet u toho, co se vám nedaří, co nemůžete najít a co ve vašem životě jakoby chybí, tak to tam bude vždycky chybět a nemůže se vám to nikdy podařit. Protože vaše vibrace spadne a budete v tomto energetickém rozpoložení. To znamená, budete to vyzařovat a ať budete chodit mezi lidi, tak byste třeba ten protějšek dávno potkali, ale pokud se nějak tváříte, nějak vyzařujete a nebo nějak, nedej bože, i komunikujete v tomto stylu, tak přece nikdo nebude mít o vás zájem, protože to negativní, neprospěšné nastavení je cítit. Lidi ho podprahově vnímají a snaží se mu vyhnout. Takového člověka nikdo nebude chtít do práce, který v roli oběti bude skuhrát, že žádná práce není. Takového člověka nikdo nebude chtít do vztahu. Takový člověk se nemůže uzdravit. Pokud toto pochopíte a začnete se ode dneška, zkuste to 2-3 týdny, se každý den pořád zaměřovat na to, co máte ve vašem životě a co funguje, co můžete ocenit, co je fajn, a přestanete neustále babrat a hrabat se v tom, co vám nejde, tak zjistíte, že toho máte sakra hodně, co můžete ocenit a co vlastně ostatní nemají. Víte, kdybych ty vaše maily vzala a udělala z nich několik hromádek, tak vlastně vznikne neuvěřitelná věc, že každý z vás jmenuje to, co je samozřejmé pro něj, a pak spousta z vás tohle zase má na té pyramidě nahoře a hrozně potom touží. A naopak, to, co vám chybí, tak někdo má a považuje to za samozřejmost a mává nad tím rukou. A nahoře na pyramidě má to, co máte vy. A to je jedno, jestli to je zdraví, peníze, partner, dobrá práce, hezký vzhled, štíhlost, schopnost se uživit, schopnost komunikovat, schopnost zbavit se závislosti, to je úplně jedno, ale zkrátka každý z vás to tam má. To, co máte a to, co pro druhý, vůbec samozřejmost není. Vy jako samozřejmost většinou berete. A z toho vychází vaše skepse, úzkost a frustrace. Ne z toho, co teď zrovna řešíte, co vám chybí a co vás trápí, ale z toho, že vy nejste schopni vaši pozornost otočit na to, z čeho byste měli mít radost. Prosím, zamyslete se nad touto větou a zkuste s tím něco udělat. Změňte kritéria výběru toho, čím se budete zabývat, a začněte sčítat férově to, co ve vašem životě je fajn. Ve chvíli, kdy to uděláte, tak se začnou dít zázraky a začnou se kolem vás měnit nejen kulisy, lidi a situace, ale budou vám do života proudit úplně jiné příležitosti. Znám lidi, kteří opravdu, když šli do sebe a začali s tímto, tak za pár dní vlastně zmizel ten jejich problém. Potkali partnera, který jim chyběl,
nebo dostali dobrou práci s dobrým platem, potkali někoho, kdo jim řekl o nějaké možnosti pracovního uplatnění, nebo měli nějaký nápad a rozjeli postupně svoje podnikání. Takových zázračných v uvozovkách příběhů znám stovky. A takový příběh se může odehrávat i u vás, pokud si dáte šanci. Druhá věc, o které bych teda chtěla k tomuto tématu mluvit, je taková technika, která vám může na této cestě, pokud splníte bod 1, teda neskutečně pomoct. Můžete to neskutečně urychlit. A já ji říkám ocenění na dluh nebo ocenění dopředu. A je to o tom, že vy si sednete a napíšete si, co opravdu ve vašem životě chybí, takže to bude jiný seznam, ne seznam ocenění, ale teď v bodě 2. Všechno, co vám chybí a co byste chtěli jinak. Napište si to poctivě, v krátkých bodech, například chci mít spokojený vztah, nebo mám nové auto, nebo přestala jsem kouřit, nebo vyléčila jsem se z nemoci, nebo otěhotněla jsem, porodila jsem zdravé dítě, nebo přijala jsem svoje mentálně poškozené dítě a začala jsem s ním mít hezký vztah. Napište si to z té vaší reality, teď jak jste, co byste opravdu chtěli. A ve chvíli, kdy si to napíšete do těch jednotlivých bodů, tak opravdu vemte pak velký nový papír a tušku a napište dopis zdroji, ve kterém poděkujete za to, že už to máte. A buďte konkrétní. Představte si hlavně, prosím, tu emoci. Jinak to energeticky nefunguje. To znamená, chci například mít miminko, tak si představím, jaké pocity by mě zaplavily, kdybych byla teď těhotná. Chci mít zaplacené dluhy, tak si představím, že jsou zaplacené a představte si, jaké máte pocity. Úlevy, radosti, štěstí, jak se cítíte. A to všechno, jako kdyby už se to stalo. Vemte, že už se to stalo, že už se to děje, už to je. Za to všechno poděkujte zdroji a popište tam ty svoje pocity. To znamená například, jsem opravdu šťastný nebo šťastná, že moje dluhy zmizely a že mám teď dostatečnou hotovost na to, abych si mohla kupovat to, co potřebuji k životu. Děkuju za to, že se můžu nyní cítit takto volně, svobodně, ne utrápeně. Popište to tam, poděkujte a napište to u všech těch bodů. Až ten dopis budete mít, tak si ho pár dní po sobě přečtěte a opravdu si představujte, že máte ty pocity. Jinak to nefunguje. Jediný kritérium je, jestli dokážete prožít ty pocity aspoň na 5 minut. A po pár dnech, 5, 6, 7 dní, jak kdo budete cítit, že už to umíte prožít, ten dopis vezměte a pošlete ho někde po vodě. A nechte to být a berte to, že to je hotový. Je to technika, která byť se může zdát nějak spirituální nebo někomu podivná, tak způsobuje to, že vy dokážete skrze ty pocity toho štěstí vaší mysl přesvědčit o tom, že už se něco takového děje a že už má být šťastná. Tím pádem, pokud vy více a víc budete v těchto prospěšných emocích, tak podpoříte ten bod 1 a začnete si budovat vyšší vibraci a energetické pole, které potom přitahuje do vaší energie a do vašeho hmotného života ty události a ty lidi, kteří vám s tím můžou pomoct. Takhle to funguje, přesně naopak, než vy si myslíte. Tím, že se protrápíte něčím někam, to nefunguje. To opravdu nefunguje. Taky si všimněte, že když někdo má nějaké trápení a trápí se, dejme tomu, že někdo nemá partnera, je po rozchodu a je smutný. A trápí se měsíc, dva, kdo z nás to nezažil? A říká si, no tak to už je, nikoho takového nepotkám, nebo bez něj nemůžu být šťastný, nebo šťastná, to je jedno. A pořád se trápíme a nic se neděje. A všechno kolem nás to potvrzuje. Partner nevolá, vy ho někdy možná ještě atakujete nějakýma SMS-kama, nikdo si vás ani nevšimne, vy jste víc a víc v té frustraci, máte pocit, že skončil svět. A pak třeba za půl roku najednou, každý z vás má jinak tu dobu, jo? Myslím, když se s tím nepracuje. Třeba vysvětne na jaře sluníčko, nebo
vás vytáhne někam kamarád nebo kamarádka, vy máte zrovna chvilkovej jakoby zkrát lepší náladu, tak jdete a začnete se bavit a začnete najednou mít pocit, že ten svět za to stojí, a za pár dní potkáte jen tak někoho a začnete s ním vztah. Ale tam na to, jak jste v tom byli ty měsíce, najednou jako úplně zapomenete, jo, a máte pocit, že začíná něco nového, než se zase něco stane. A já tohle říkám proto, že takhle vypadá nevědomá tvorba, a já to nedoporučuji z toho důvodu, že celou tu dobu toho, jak já říkám, trpitelského období, jste v roli oběti a celou tu dobu vytváříte nepříjemné aspekty, které vám do života budou stejně v budoucnu proudit. To za první. Za druhý, čekáte vlastně na něco zvnějšku, co vás z té nálady vytáhne. Nejde to z vás. Tudíž vy to neovládáte. Je to prostě o tom, že věci kolem vás nebo lidi kolem vás způsobí to, že vás z toho vytáhnou. Vy se dostanete do lepší vibrace, může zase něco začít, ale nejste to vy. Nemáte to tam ukotvený. To znamená, můžete takhle přijít třeba opět vztahů za sebou. A děje se to lidem. Nebo přijdou o 3 místa za sebou, nebo jim nevyjde 5 pohovorů. Mají pocit, že na pohovoru zářili a nic. Nikdo je nechce. A pak si říkají, to není jako možný. A zase mají tu skepsi a zase se v tom jakoby motaj. Zkuste to vzít do vlastních rukou vy a zkuste vy začít pracovat s tím, čemu dáváte pozornost, a začněte pracovat s tím, že to, co vám nejvíc chybí, si dokážete opravdu, opravdu emočně představit, jakože už to máte, a začnete za to děkovat. Poděkujte od srdce, oceňte to, napište to prosím podrobně do toho dopisu, čtěte si ho pár dní, až ucítíte, že jste to opravdu prožili, že jste tomu aspoň na okamžik uvěřili, že tyto pocity přicházejí a že je můžete mít, tak dopis pošlete pryč. A berte to, že to je uzavřená záležitost, a dál se soustřeďte jenom na to, z čeho máte dobré pocity. Tohle s vaším životem, ať už to chápete logicky nebo nechápete, ono je to jedno, dokáže dělat zázraky. Třetí věc, o které bych chtěla mluvit. Opusťte domněnky. Opusťte domněnky o tom, jak se bude váš život vyvíjet. Taky velmi lehce řečeno, velmi složitá disciplína, pokud se na to budete složitě dívat, pokud se na to budete složitě koukat. Takový to, já určitě vím, že někoho nepotkám, nebo když mě vyhodili z téhle práce, tak já vím, že už lepší nenajdu, nebo určitě mě vyhoděj, protože teď přijali tuhle a tuhle paní a ta je mnohem lepší, nebo já určitě onemocním, protože onemocněl tatínek. Prosím vás, přestaňte to ve vašem životě dělat. Přestaňte nevědomně těmito slovy a myšlenkami tvořit to, co ve vašem životě nechcete mít. A pokud vy se totiž budete být nevědomně domnívat, že to tam mít budete, tak to do vašeho života časem přijde. Teďko ve skupině Detoxikuj život napsal nejmenovaný pán úžasný příběh na toto téma. O tom, jak opravdu si představoval rok co rok, že dostane nemoc. Nebudu jmenovat, kdo chce, příběh se najde. Pán ho tam moc hezky popsal, moc hezky nasdílel. A opravdu to pár roků trvalo a přesně tu nemoc, a to vyspecifikoval, jaká nemoc to bude, tak přesně tu dostal. A přesně v tu chvíli mu došlo, že to tak opravdu je, protože šel zpětně po té linii těch myšlenek a přesně viděl, v jakých situacích a s jakou energetickou silou tu nemoc tvořil. Tohle se bude dít ze vším. Pokud vy se budete domnívat, že zůstanete sami, že budete chudí, že nemůžete vydělat peníze, že nemůžete cestovat, že nemůžete mít děti, budete věřit lidem, budete věřit situacím a budete věřit těmto domněnkám, tak toto tvoříte nevědomně. Prosím, přestaňte s tím. Je to zbytečný a zaměřte se na to, co můžete ocenit. A zaměřte se na to, co nemáte, a poděkujte za to, že už to máte. Zbytek nechte být, nezkoumejte, jak se to děje. Ono se to děje. Čtvrtá věc, která je spíš taková praktická záležitost, pokud se teď na tu cestu vrháte, nebo to zkusíte, nebo se zrestartujete a dáte tomu znova šanci, je rozeberte pucle. Jo?
A je to o tom, že my, když postavíme pucle, tak je většinou nechceme rozebrat. Mají to děti, většinou jsme si i pucle, pamatujete, určitě lepili jako obrazy, někdo je určitě máte ještě doma. A nechtěli jsme rozebírat pucle, který nám dali práci postavit. A stejně tak to je v našem životě. Víte, my, aby jsme třeba měli vztah, tak nás to stálo nějaký úsilí, nebo sehnali nějakou práci, stálo nás to nějaký úsilí. Zkrátka my v našem životě neustále stavíme pucle. Dílek po dílku stavíme, stavíme. A když dostavíme, tak si myslíme, že je hotovo. A ono prdlajs, ono není hotovo. Ono se to neustále vyvíjí. A my, když budeme trvat na tom, že je pucle postavený, tak to strouchniví, jako to lepidlo pod těmi dílky, které se za 5 let odlepějí a my koukáme, že začnou padat. Tak to je úplně stejný. A teď vám ten příměr vysvětlím. Pokud zůstanete v jednolitý energii, která je pro vás neprospěšná, ano, ten vztah nebo ta práce, nebo ta vaše péče o zdraví mohla být fajn před 5 lety, nebo před 10, ale teď už ne, teď už to není aktuální. A pokud vy v tom, i když se cítíte na prd a vnímáte, že vám to škodí, pokud v tom budete, protože se bojíte ty pucle zase rozebrat a začít stavět nový, tak se vám stane to, že se vám začnou loupat sami. A ve chvíli, kdy se vám loupají sami, tak to je to, co nechcete. Vy na nich ještě víc lpíte, na tom obrázku, který jste si předtím vytvořili, a jste z toho ještě víc frustrováni. Prosím vás, vemte je a pokud něco neslouží, tak to prostě rozeberte. A po dílcích to postavte znova tak, aby vám to sloužilo. Protože život tady v hmotné sféře je opravdu krátká záležitost. A jsme tady proto, abychom ty pucle stavěli, rozebírali a dělali hezčí a hezčí obrázky. A ne, abyste postavili obrázek, který byl fajn před 10 lety, ale teď už se na něj nejde ani dívat, protože už fajn není a protože vám nedělá dobře. A tak jděte, kupte si krabici pucle. Nějakou, kde je hodně dílků. A nějakou, kde víte, že vám to dá fakt práci to postavit. Udělejte to, ať je vám 30, 50 nebo 80. Jděte a kupte si krabici, 500 dílků, postavte pucle. Doporučuji moře nebo les, to je opravdu lahutka, lahutka nastavění. A až to dostavíte, tak se na to podívejte, načerpejte z toho ten dobrý pocit, že jste to dokázali. A pak je rozeberte a pošlete je dál. Protože pokud na tom budete lpět, tak se nemůžete nikam dál posunout. A já jsem tady od toho, abych se snažila vás inspirovat k té změně, protože jsem si ji prošla a vím, jak to je bolestný a vím, jak to je složitý, ale taky vím, že cokoliv jsem odkládala, jsem stejně nakonec musela udělat. Takže já vám moc držím palce na této cestě. Jsem ráda, že jste tady se mnou, moc si toho vážím a moc ráda čtu vaše příběhy. V mailu, ve skupinách i na stránce. Někdy reaguju hned, někdy reaguju za pár dní, někdy i za pár týdnů, protože je toho opravdu hodně. Ale chci, abyste věděli, že já vím, co se děje na stránce i ve skupině a vnímám, co mi píšete. A jsem ráda, že to děláte. A budu moc ráda, když mi právě teď do komentáře napíšete, jestli to zkusíte, jestli si dojdete pro ty dílky. Jestli je postavíte, věnujete tomu tu energii, abyste pochopili, že nejdůležitější čerpání prospěšné energie je z procesu, že to stavíte, z toho, že to dostavíte a pak na tom nelze lpět. Nelze na tom lpět, pak je prostě rozeberte a dejte je někomu, třeba s odkazem na toto video, komu by mohli pomoct. Tak jo, já jsem moc ráda, že jste dneska přišli. Máme naplánovaný další vysílání, teď nevím přesně ten datum, ale vím, že to je za 2, za 3 dny, je to napsaný na Instagramu a já se na vás budu moc těšit, protože půjde o téma, které vás taky moc zajímá. Zajímá vás, jak to je, pokud na vás lidi nejsou hodní, pokud mají k vám nějaké negativní komentáře, pokud vás uráží, jak si s tím umím poradit já, jestli se to děje mně,
Budu mluvit úplně konkrétně, nemám s tím problém, takže se na vás zase těším tady u živýho vysílání. Jsem ráda, že jste, a pokud chcete k nám do klubu, tak jděte na web a tam se můžete přihlásit. Já se budu těšit a napište mi, mějte se fajn.